Tak, my totiž ten stav té prázdné mysli, my ho známe. My známe ho, je to náš původní stav a všichni, každý z nás, jsme se narodili a byli jsme takové neposkvrněné stvoření, které přišlo opravdu součást tady toho nádherného celku, dokonalého, a můžeme si představit to podvědomí, to naše mysl opravdu prázdnou. A to je stav, ve kterém je nám nádherně. A i všichni okolo děťátka, které se narodí a je v tom stavu, to cítí. V tom stavu opravdu stačí jen být, v tom stavu jsme chránění. V tom stavu však víte, malé dítě se nezajímá, jestli bude mít dostatek a nemá žádné strachy dopředu. V tom stavu je o všechno postaráno, je to božský stav. A právě když se tady do toho prázdného prostoru našeho bytí, našeho života začnou psát ty programy, tak oni vlastně začnou zaplňovat ten prostor a my máme, znáte to, máme takovou tendenci, když je tady něco napsáno, tak my si všímáme toho, co je tam napsáno. Takže jsou tam různé čmárance, to jsou právě ty programy typu nemůžu mít všechno. Paní doktorka to ví, já to určitě nevím tak dobře, jak ona. Maminka má vždycky pravdu. A hádají se, nemají se rádi. Svět není bezpečné místo. A takhle postupně ty naše myšlenky, které tam naskakují, nám popíšou ten prostor. Až to docela hodně zaplní. Každý z nás to má popsáno jinak. Někdo fakt malinko, už třeba na sobě pracuje, nebo už i tady může být víckrát, že už je připraven být zase zpátky v tom původním stavu. Ale mnozí lidé opravdu ještě si hodně, hodně všímají těch programů a chtě nechtěje žijí. Na tom, jak tlustá je ta čára, jak hluboce je vepsaný ten program, na tom záleží, jak hodně se nám realizuje v životě. Program je totiž původně myšlenka. Ale však víte, spousta myšlenek probíhá naší hlavou a ne každá se nám zrealizuje. Ze které už se stane program, je myšlenka, která má v sobě dostatek emoce, dostatek šťávy. My tady na Zemi máme dva nástroje tvoření. Jedním jsou myšlenky, je mysl, a druhým nástrojem je cítění. A to má obrovskou sílu, je to šťáva pro ty myšlenky. A pokud je myšlenka pořádně napitá emocí, čili dá se říct, pokud jsme jí dostatečně uvěřili, tak čím víc je tam té šťávy, tím hlubší je ten nápis, tím silnější ten program je. Takže my pak mu opravdu a skutečně věříme. A tyhle ty opravdu silně napsané programy, a ty bývají nejčastěji, původ vznikuje někdy na začátku života. Vznikl většinou právě mezi našimi nejbližšími, u maminky, u tatínka v původní rodině. Tak tyhle ty programy jsou v podstatě naší potom dnešní realitou, pokud tam jsou pevně uložené, a to většinou jsou, protože jsme jim uvěřili, maminku a tatínka jsme v podstatě vzali za naše bohy a jejich přesvědčení jsme si přetáhli na náš život. Takže co s tím? Právě mnozí lidé zkoušejí, a já velice jsem příznivcem pozitivního myšlení, pozitivních afirmací. Ale takhle hluboký program, když je třeba v našem podvědomí napsáno, za nic nestojím, pokud třeba rodiče mi od malička říkali, dej ty pracky pryč, udělám si to sám, máš obě ruce levé, no z tebe nikdy nic nebude. A ten človíček dospěl k opravdu silnému programu, že za nic nestojí a nikdy z něj nic nebude. Tak on si potom, když na sobě začne pracovat, začne říkat pozitivní afirmaci, všechno mi jde od ruky a jsem moc šikovný. A ono mu to třeba nefunguje, protože je to jako kdybyste opravdu hluboký čmáranec, opravdu hodně vyrytý, začali přepisovat jiným čmárancem. A to není lehké, protože tam bude pořád ještě nějaký zmatek. Mnohem lepší je pozitivní afirmaci psát v oblasti, kde my žádné přesvědčení hluboké nemáme.
nějaká nová oblast, které se chceme věnovat a řeknu si, tady jsem dobrý, tak tady velmi hezky nám to nové půjde napsat. Ale tady to půjde hůř. Právě proto někdy a v nějakých oblastech nám afirmace nefungují. A právě v mém životě, když jsem objevila tuhletu úžasnou techniku, tady tu rušku, tak to byl pro mě obrovský nástroj, jak tyhle ty hluboké záseky do svého podvědomí prostě vymazat. Princip je jednoduchý.